Na Stříbrném rybníku je letní sezóna v plném proudu. Počasí letos kempování přeje a je to znát také na obsazenosti a návštěvnosti kempu. Sezóna v kempu Stříbrný rybník začala velmi slibně. Kemp se dostal do celkem vysoké obsazenosti, což nás velice těší. Chatky máme obsazeny vlastně z 95%, se tam najde nějaké volné místečko. Co se týče stanových louk a ploch pro karavany, tak ty jsou využívané v hojném počtu. A nově máme v kempu letos takzvané trampstany, které vlastně můžete vidět za mnou. Jsou to stany s dřevěnou podestou, rozkladacími lůžky a základním vybavením. A tak v těch ještě místo pro letošní sezónu najdete. Kemp nabízí veškeré zázemí, včetně stravování, a také spoustu volnočasových aktivit. Zájemci mohou vyzkoušet gladiátorskou arénu, minigolf, laser game nebo elektrické buginy. Na zapůjčeném kole nebo koloběžce lze vyrazit do městských lesů, které na areál přímo navazují. Z vodních atrakcí je v provozu tobogán, nafukovací ledovec, houpačka nebo hřiště na vodní pólo. Navštivte kemp Stříbrný rybník v Hradci Králové a užijte si tu prázdniny, dovolenou nebo jen příjemné letní odpoledne. Podrobné informace naleznete na kempstříbrnýrybník.cz a nebo na Facebooku.